Jsi spokojený se svým dnešním výkonem? Tak výkon, jelikož jsem nejlepší hráč, tak to nebylo špatný. I ostatní mě chválili. A s týmovým výkonem, jako první body s Chorovem, kterým to nikdo to nečekal, tak myslím, že je docela dobrý. Probíhala v týdnu nějaká speciální příprava na tenhle zápas? No, neprobíhala, spíš jsem si říkal jako obecní věci, jak to budeme hrát. Že se připravujeme na středeční utkání z Litvínově, který je prej nejdůležitější v podzima. Takže na Chorov nějak zvlášť. A ještě bonusová otázka, myslíš, že Kozák může hrát? Může, no, na Bčku, ale... Myslíš si, že se váš výkon oproti minulým zápasům zlepšil? Určitě se zlepšilo nasazení a kluci plnili pokyny, které měli, pomáhali si, takže určitě se náš výkon zlepšil. Čekal jsi, že první body získáte právě proti Chodovu? Já jsem doufal, že první body budou se Spartou. Vrátili jsme si jeden bod. Musíme se v nějakých dalších zápasech s těžšími soupeři pokusit získat ty dva naspátek. Čeká vás v dalším zápase Tatran. Myslíš si, že soupeř bude unaven po poháru mistrů? Nemyslím si, že unaven, protože tolik zápasů zase neodehráli, ale určitě nebudou tolik namotivovaní, jako kdyby to bylo před ním. Děkujeme. Prosím. Ox Dog.